Ahoj děti, podíváme se na stranu 18. Je opět nadepsaná opakování rovnice, takže si procvičíme další typy rovnic. Přečteme si zadání. Podle vzoru sestavte rovnice a vypočítejte neznámou. Proveďte zkoušky správnosti dosazením výsledku do původní rovnice. Tak se podíváme i hned na úlohu A. Co vidím? Vidím celek, 20 a je rozdělený na 1, 2, 3, 4, 5 stejných neznámých částí. 5x x neznámá část nazvaná x. 5x x rovná se ten celek 20. Jak já vypočítám tu jednu neznámou část? Všechny jsou stejné, takže x rovná se a těch 20 rozdělím na 5 stejných částí. 20 Děleno 5, 20 děleno 5 rovná se 4, x rovná se 4. Zkoušku dosazujeme do původní rovnice, takže x rovná se 4, dosadíme do původní rovnice. 5 krát 4 rovná se, to je jasné, 20, ale levou stranu vypočítám zvlášť, porovnám s pravou stranou a já si myslím, že ani kontrola nepomůže, protože to máme určitě dobře. Tak, B. 640 je celek a je rozdělený na stejné části. Kolik stejných částí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 krát, a teďka ta neznámá se tady nazývá Y. 8 krát Y rovná se ten celek. 640. Kolik je ta jedna neznámá část? 640 děleno 8, y rovná se 64 děleno 8, 8, 0 k tomu 80, dosadím do původní rovnice 8 krát 80 rovná se 640, spočítám levou stranu 640, pravá strana opíšu, mám to schodné. Já jsem říkal, že není potřeba řešení, ale pro jistotu no, máme to dobře. Tak a na vás tady čeká tahle ta rovnice. Na chviličku si přerušte video, vypočítejte a já vám ukážu řešení. Tak jdem na to řešení, podíváme se. Tak 4 krát 1, 2, 3, 4 krát z rovná se 1000, z se rovná 1000 děleno 4, z rovná 250, 4 krát 250 rovná se 1000. Takže vy jste si to i sami zkontrolovali, takže jsme se si ukázali další typ rovnice.